Takže tady dělám moji výbornou pizzičku, je to prostě na srdě recept a moc se o něm jako neví, jo. To je specialita, jsou to knedlíky a vajíčka. Zní to šíleně, ale jsem prostě těšil na to, že naše rodina, že to je fakt poklad tady to. Takže teď jsem tam chtěl dal, jako v jednom receptu bylo, že tam je jako chtějí 2 špetky soli, ale jsem slyšel, že když tam dám 3 špetky soli, tak je to něco úplně jiného. Teď momentálně to takhle čichrám, to je důležitý hodně, aby to vytralo. No a se chvilku bude podávat. Jdeme misky? Jdeš se jíst? Takže máme tady taste test, tak se pojďme podívat, co jsme to vykuchtili. Budu chuť? To je hodně osobitá chuť. Cítím v tom hodně to užený. Meuránku, takovou vyzralost vajíčkovou. A určitě to stalo za to. Takže je to pecka, povedlo se, dávám 9 z 10. A recept samozřejmě bude pod videem, bude tam odkaz. Každopádně tajnou přísadu, tak tu si nechám pro sebe, ale doporučuji. Je to obžený.